robit kvůli tomu. Tak se tady jenom. Thank you.
červená, česká. Takže to musíme stihnout. Jo, takže vlastně ona by ta čirá vlastně jenom skutečně zabírala to, co to musela uplatit. Jasně, tak jsem to pochopila. Já si myslím, že i pro čirou asi by budou tam všechny děvčata barevno. Vlastně
střechu, to jsme při prvním korálku. Počkám, až tak to koupne. Yeah.
Za pět. Dneska už není možné udělat kulatý kuličky. Čím je zvyšetější. Kulatý kuličky. Thank you.
webových stránkách nějak. Genshin, a to je perfektní úplně. To měli tak krásně oservisovaný, ty lidičky vozili, ty ženy se vozily autem, zase zpátky. A na všechny ty hrátky, tenisy, basebally, borazickou stěnu nějakou, takový, nebo na divoku, on tam na kanál, všude vozili a ty ženské pěl, ty ženské prostě běhali do závody, závody, sportovali, hráli. Děti měli se moc třeba, že je to školku, a vy ji rozesmíváte totiž. Super.